Tělocvična základní školy ve Vřesíně ožila výjimečně také o víkendu, kdy se zde v těchto prostorách konala předvánoční prodejní výstava chráněných dílen. Představí se nám tady chráněná dílna Vlaštovičky, chráněná dílna Čtyřlístek, Kaštanový krámek a máme tady i spoustu dalších sdružení, abych na některé nezapomněla, tak to nebudu všechno vyjmenovávat. Návštěvníci mohli zakoupit různé drobnosti svým blízkým, od hrnečků, nejrůznějších dekorací až po zástěrky. Přímo od vystavovatelů schráněných dílen, ať je to tady textil, sklo, keramika, dřevěné výrobky, porcelánové, různé přáníčka. Každým rokem nebo obrok máme vlastně vánoční trhy ze školy, letos nebyly, tak jsme si říkali, že vypomůžeme chráněným dílnám s tím, že přece jenom je tam spousta lidí, kteří jsou nějakým způsobem handicapovaní a budou rádi za každou korunku, kterou jim tady třeba naši občané přispějí za ty své výrobky. Takže jsme si říkali, vyzkoušíme a uvidíme v dalších letech, jestli se nám to teda bude dařit a jestli to má dál smysl něco takového podnikat. Akci doprovázelo také připravené pohoštění, které přítomné zahřálo v podzimním sichravém čase. Jsme se snažili, aby se teda i občerstvili, takže si mohl koupit kávu, čaj, medovník, punč, svařák, tatarák, takže určitě se tady najde něco a pro každého nějaká dobrutka bude. Návštěvníci chodili po celou dobu konání akce a vybírali široké nabídky. Díváme se, možná, že si něco vybereme, uvidíme. Já jsem zastoupení dílna Kaštanový krámek z Ostravy. Je to dobrá akce, protože jsou ty domovy aspoň vidět. Koukáme se, rozhodujeme se a určitě si něco vybereme. Je to moc hezké, mohlo tady přijít víc těch prodejců, prodávat z těch dílen, ale jinak opravdu věci moc pěkné. Zajímavé. Měli jsme výborný punč. Punč hodně chválím, ten byl výborný. Výrobky se mi tady taky líbily. Já si myslím, že to tady stojí za to, že by se měli všichni přijít podívat a něco dobrého koupit. No tak podíváme se, co tady je a pak to zhodnotíme a vybereme si. V každém případě účastním se takových akcí a ráda. Podívat se a podpořit samozřejmě, koupit něco a podpořit dobrou akci. Chtěla bych poděkovat kulturní komisi, která určitě teda by pomohla se vším a vlastně zrealizovala tady tohle, ale musím taky poděkovat vlastně zaměstnancům školy, obecního úřadu, protože ti nám taky pomohli vlastně se vším zabezpečit to tady, aby nám to tady všechno klapalo. Takže děkuji moc. Ze Vřesiny Markéta Jiníková.